Asi stovku hasičů zaměstnal včera požár skládky odpadu ve Vratimově u Ostravy. Všichni zaměstnanci se včas evakuovali a tak se naštěstí nikomu nic nestalo. S ohněm hasiči bojovali až do rána. Předběžná škoda se odhaduje na 500 000 korun. Hustý sloupec černého dýmu stoupajícího vzhůru v podvečer vyděsil obyvatele Vratimova i širokého okolí. Velký dým, černý. Hasiči přijeli několik aut, hasili to. Do likvidace plamenů se zapojilo 80 hasičů z celého kraje. V tomto krásném suchém počasí to hoří. Na místě zasahuje 9 jednotek dobrovolných a profesionálních hasičů. Hasičům se dlouho nedařilo dostat oheň pod kontrolu. Požár byl totiž mimořádně rozsáhlý. Hořelo na 4 000 m². Jde o požár separovaného odpadu, který je lisovaný do takových velkých kvádrů. Podle pracovníků firmy je v tom papír, lepenka, ale i plast. Z areálu skládky se naštěstí stihli evakuovat všichni zaměstnanci. Ani obyvatelé okolí díky příznivým povětrnostním podmínkám nebyli ohroženi nebezpečnými splodinami kouře. Hasiči z plamene bojovali dlouhé hodiny. Uhasit se jim je podařilo až dnes ráno. Požár se totiž mezi hroudami odpadu na skládce neustále šířil. K hašení tak voda nestačila. Hasiči museli použít i pěnu. Další balíky s odpadem hasiči museli prolévat vodou, aby se nezničily. Od brzkého rána a během dopoledne ještě na místě zůstávala jedna jednotka. Kdyby se ohořelé zbytky znovu znítily. Proč začalo hořet, to teď zkoumají vyšetřovatelé. Firma předběžnou škodu odhaduje na 500 000. Jan Socha, Televize Nova.